Jak na potíže? No, věnujte se jim. Podívejte se na ně zprava, zleva. A když už si sami nevíte radit, tak poproste. Poproste své blízké nebo kolegy z firmy, oni vám určitě pomůžou. A když si jim nebudete věnovat, tak vás možná dřív nebo později doběhnou. A na druhou stranu mladí říkají, tatínku, to nejsou potíže, to jsou výzvy.